Vancouver Canucks pod olympijským jménem Canada Hockey Place byla dějištěm úvodního zápasu českých hokejistů proti Slovensku. V 10. minutě otevřel skórek Patrik Eliáš. Hned v první minutě druhé třetiny Slováci srovnali. Marián Hossa našel Gáboríka a střelecké eso New York Rangers zase z Pulinu nad Lokounovým ramenem. V 38. minutě předvedl Jágr akci jako z učebnice. Projel až před Haláka a Česko vedlo. Dvě sekundy před koncem druhé třetiny zvýšil český tým na 3-1 a tímto výsledkem stejným jako při turínském čtvrtfinále také celý zápas skončil. Dobre sme korčilovali, veľmi dobre kombinovali a ako, to už je vidieť, že proste to musí sa začína veriť a s Jarom Brane to je... Je to proste úžasné. Ten chalán je dokonalý brankár a dúfam, že mu forma vydrží. My sme si potvrdili, že keď hráme stále tú svoju hru základkovú stavu, tak sme úspešní. Takisto aj dneska v podstate dali sme 1, 2, 3 góly a stále sme hrali svoju hru, zodpovedne sa vracali, boli sme koncentrovaní a najmä takéto zápasy sú o hlave. Proste nenechať sa zlákať vidinou, že môžeme dať viacej gólov, ale proste hrať zodpovedne svoj systém. Thank you.
v podstate budeme musieť všetko urobiť preto, bez ohľadu na to, koho nám prinesie tá šťastie na byť pripravený a spraviť v tom zápase maximum od začiatku disciplinovane prejsť tým zápasom. Pavol Dimitra byl podle mě nejlepší hráč olympijského turnaje ve Vancouveru, nejúžitečnější hráč. Já kdybych měl dát takovou tu značku MVP někomu, tak by to byl on, protože to, co on tam dokázal pro slovenský tým s brankářem ještě Jaro Halákem, to si myslím, že žádný jiný hráč tam ten svůj soubor tak nevytáhl jako on. V semifinále čekalo Kanadu Slovensko, které vyřadilo obhájce prvenství z Turína Švédy po čtvrtfinálovém vítězství 4-3. Ve výšce kapitánů Cháry a Niedermayera byla asi jediná převaha výběru trenéra Filce. Průběh utkání tomu dlouho odpovídal. V 37. minutě zvyšoval z přesilovky Getzlaff už na 3-0 a nikdo nepochyboval o kanadské účasti ve finále. Že ve třetí třetině Slováci ožili. Nejprve skóroval Vyšnovský a v 56. minutě Hanzuš snížil na rozdíl jediné branky. Slováci si pak v obrovském náporu vytvořili další šance. Ale je znovu Dimitrova formace. Kanada je teď pod obrovským tlakem. Marián Hossa, Vyšnovský, znovu Marián Hossa, jeho nahození a dorážka Dimitra minul. Prázdnou bránu. Marián Hossa. Poslední sekundy a už to Slováci nestihnou. Kanada postupuje do finále, ale klobouk dolů před Slováky. Jejich závěr byl fantastický. A to je neuvěřitelné, co tam Slováci dokázali vytvořit za tlak. Američané, Kanaďané lezli po čtyřech, vůbec nevěděli, co se děje. Dimitra nakonec spálil asi životní šanci, podívejte se na to, pohozově střele se dostal teď. Do kotouči. A tam byla teď ještě Downey nebo Keys. Perfektne rozhraté. 3-1 sme viedli proti Fínom, po druhej tretine si pamätám, ešte sme sa v kabine s chalami rozprávali, že máme to perfektne rozhraté. Musíme si dať pozor, aby sme neboli vylučovaní. Máme v podstate najväčší úspech v histórii Slovenska na dosah. Bohužel, to Slovákom nevyšlo a skončili čtvrtí a nemieli tu svou vytouženou olympijskou medaili, ale zaslúžili by si. Každá krajina postaví to najlepšie, čo má, takže z toho mať medailu sme boli naozaj blízko. Už som videl, ako dostávam medailu na krk, že si ju dodávam a na sklonku svojej kariéry, že takýto veľký úspech a zrazu jedna tretina a celý zápas, celý ten turnaj, čo sme dreli, sa otočil a ostali nám oči prepad. Človek sa už nikdy nedostane, kde sme boli, strašne to bolí. Tiež sa spravili chyby, ale neviem čo povedať.
to bolo asi druhýkrát v živote, keď som po tom zápase o tretie miesto plakal. Si pamätám, v autobuse som bol úplne hotový, nie len ja. Ja si myslím, že štvrté miesto nikto nezaujíma a to nás bude, tak povedať, strať do konca života.